určitě taky máte herní sérii nebo hru samotnou, která je naprosto boží, ale i po několika letech stále nevychází pokračování, tak věřte, že nejste sami, protože v tomhle videu se podíváme na top 10 her, které stále nemají pokračování. Číslo 10. Bully. Určitě spoustu z vás si pamatuje nebo hrálo hru Bully. Pro ty, kteří ne, jen krátce hru představím. Jedná se o takové GTAčko na univerzitním prostředí. A to je vše. Takhle jednoduše by se hra dala popsat. A to je zároveň i hlavní rozdíl oproti GTAčku, kde místo gangových přestřelek máte v Bully školní bitky na dvorku, místo utíkání před policií, tak utíkáte před učiteli, protože zrovna nejste na hodině, na které byste měli být a podobně. Bully vyšel už v roce 2006 a dodnes nebylo oznámené pokračování i přes naléhání fanoušků. A bohužel to i vypadá, že ještě nějakou dobu ani nebude, jelikož většina vývojářů Rockstar Games pracují na GTA 6. Číslo 9. Star Wars The Force Unleashed. Oba dva díly této série byly neskutečně zábavné a měl i poměrně dost zajímavý příběh, kde jste hráli za učedníka Dartha Vadera jménem Starkiller, který nakonec byl Darthem Vaderem zrazen a tak se přidal na stranu rebelů. Hra sice v té době, kdy vyšla, čelila kritice, že postava Starkillera je až moc silná, což je na jednu stranu pravda, ale i kvůli tomu byla ta hra tolik zábavná. A ačkoliv druhý díl nesklidil takové ohlasy jako díl první, hlavně kvůli tomu, že hra byla uspěchaná a příběh byl o dost slabší, i přes tohleto všechno se začalo pracovat na třetím díle, kde měli proti Imperátorovi spojit své síly Darth Vader a Starkiller. Bohužel, poté co LucasArts koupilo Disney, byl projekt zrušen. Což mi přijde jako obrovská škoda, zvlášť dneska bych takovou arkádovou hru ze světa Star Wars opravdu uvítal, kde jenom kosíte hlava nehlava jakýkoliv nepřátel, ať už Stormtrooper, droidy, kohokoliv, a připadáte si jako ten nejsilnější Jedi, co kdy žil. Číslo 8. L.A. Noire. Tahle další hra od Rockstaru opět patří mezi naprostou legendu herního průmyslu. Hra vyšla v roce 2011 a byla naprosto revoluční, co se týče obličejové animace, která ve hře hrála klíčovou roli, jelikož jste hráli za detektiva. A vyslýchat podezřelé a svědky bylo hlavní náplní hry a právě podle jejich mimik obličejů a důkazů jste mohli zločin vyřešit. Bohužel pokračování této hry se jen tak nedočkáme. Jednak z toho důvodu, že se nejedná úplně o mainstreamovou hru, kterou by každý chtěl hrát. A ten druhý důvod a ten hlavní je ten, že studio Team Bondi se rozpadlo pár měsíců po vydání této hry. Ačkoliv právě na hru stále vlastní Rockstar Games, pro které je ale série GTA hlavním zájmem. Takže pokračování LA Noire se jen tak bohužel nedočkáme. Číslo 7. Bloodborne. Po pokračování této PlayStation exkluzivky volají fanoušci už několik let. Bohužel jsme se ještě nedočkali ani portu na PC, natož druhého dílu, takže budoucnost této značky nevypadá úplně růžově. Každopádně mně osobně se Bloodborne líbí ze všech Soulsovek nejvíc, a to ten žánr úplně moc nemusím, ale 100% bych rád viděl pokračování téhleté hry, protože si myslím, že by bylo určitě o co stát. Hra sice vyšla v fulzovkách teprve před 8 lety, takže ne až tak úplně dávno, ale kdyby se na pokračování pracovalo, určitě bychom se ho už dočkali. Čeho se ale vy můžete dočkat, tak jsou další podobná videa jako je tohle. Takže pokud se vám tohleto video líbí, můžete dát tlačítko odběr, aby vám podobná neunikla. A i ten like obrovsky pomůže. Číslo 6. Killzone. Máme tu další exkluzivní sérii pro PlayStation. Bohužel poslední díl Killzone vyšel už před 10 lety a v té době se Killzone předvedl s naprosto úžasnou grafikou a jako vždy zábavnou hratelností. I multiplayer měla hra překvapivě suprově provedený. Bohužel vývojáři radši začali pracovat na sérii Horizon a v dohledné době se neplánují ke Killzone vrátit, což je za mě obrovská škoda. Protože Sony potřebuje mít nějakou exkluzivní střílečku, protože zatím má stále exkluzivní jenom akční adventury z pohledu ze třetí osoby. A myslím si, že nový díl Killzone by se jim do portfolia opravdu hodil. Zvlášť teď v tuhletu dobu, kdy Sony začíná dělat i jiný hry, než právě akční adventury z pohledu třetí osoby. Číslo 5. Simpsons Hit and Run. Simpsonovi snad opravdu představovat nikomu nemusím. V téhle hře jste měli k dispozici veškeré známé lokace Springfieldu, které si jen můžete představit. A to samé platí o postavách, kde jste měli možnost zahrát za nespočet postav, a to nejen za postavy z rodiny Simpsonových. Je skoro neuvěřitelný, že hra vyšla už před 20 lety a člověk si připadá opravdu starý, když si launch týhletý hry pamatuje.
nebo minimálně to období. Ale ještě více je neuvěřitelný to, že jsme se stále nedočkali pokračování podobných kvalit jako Hit and Run. Je pravda, že v roce 2007 jsme se dočkali hry Simpsons The Game, ale ta se bohužel vůbec nedá srovnávat s Hit and Run, ať už se jedná o nějakou kvalitu té hry, anebo zábavnost. Číslo 4. Titanfall. Co se stane, když vezmete dobré vývojáře Call of Duty série ze studia Infinity Ward a necháte je dělat, co opravdu chtějí? Stane se z toho Titanfall. První díl začínal čistě jako multiplayerová záležitost a hned si našla milion fanoušků. Když před 10 lety vyšel Titanfall, tak to bylo opravdu něco nového, jedinečného a něco, co jsme doposud ještě neviděli. A tak na sebe pokračování nechalo dlouho čekat a v roce 2016 jsme se dočkali posledního dílu, a to Titanfall 2, která nově nabízela i singleplayer a rozšířené možnosti a funkce multiplayeru. Bohužel se dneska vývojáři zaměřují hlavně na Battle Royale spin-off s názvem Apex Legends, který se sice odehrává ve stejném vesmíru, bohužel to pokračování to má ale hodně daleko. A plnohodnotné pokračování je bohužel odloženo na neurčito. Číslo 3. Sleeping Dogs. Tahle hra se často skloňuje jako GTAčko z Hongkongu a v podstatě přesně tohle ta hra je. Akorát místo hraní za gangstra budete hrát za policistu, který se stejně infiltruje do čínské triády, takže se tomu gangu tak jako tak stejně nevyhnete. Hra více klade důraz na bitky než na klasické přestřelky a zrovna v bitkách vám pomůže to, že vaše hlavní postava umí bojové umění, a nebo můžete využít prostředí k likvidaci nepřátel. Ale kromě soubojů, tak pochopitelně ve hře najdete i klasické přestřelky, jen ne tak v hojném počtu jako v sérii GTA. Hra se mimochodem dočkala na Xbox Series X i FPS boostu, takže si ji můžete zahrát ve 4K při 60 FPS, což každopádně určitě doporučuju, protože hra je každopádně strašně super. Mimochodem, od roku 2012 jsme se stále nedočkali pokračování, což je za mě obrovská škoda, protože pokračování této hry by bylo něco, co by mi opravdu udělalo radost. Číslo 2. Bulletstorm. Jedná se asi o jednu z nejzábavnějších singleplayer FPS her, co jsem snad kdy hrál. Samotný gunplay nebo příběh není žádná herní špička, spíše průměr. Ale čím Bulletstorm vyčnívá, je milion způsobů, jak nepřátelé rozsekat, rozčtvrtit, napíchnout, nechat vybouchnout, nebo zkrátka dobře jakkoliv zabít. Přesně v tomhle ta hra opravdu vyniká. A čím originálnější zabití, tím více bodů dostáváte, díky kterým si pak vylepšujete svůj arzenál a můžete dělat ještě šílenější kousky. A pokud byste hledali od roku 2011 nějaké pokračování, tak byste hledali opravdu marně. Jelikož Epic Games se teď hlavně soustředí na Fortnite a Unreal Engine, tak pokračování Bulletstormu naprosto nepřipadá v úvahu. Což je obrovská škoda, protože hra byla opravdu zábavná. A kdyby pokračování mělo i zábavný a zajímavý příběh, tak si myslím, že by se mohlo jednat o jednu z nejlepších FPS, co jsme kdy měli. Před poslední hrou zmíním hry, u kterých jsme si dlouho mysleli, že se pokračování nedočkáme, nebo jsme se místo pokračování dočkali remakeu. A to jsou hry jako Max Payne, kde Remedy nedávno oznámili další hru z této série. Bohužel ale nevíme, jestli se jedná o remake nebo o pokračování. Další takovou hrou tak je Prey, kde jsme se místo oznámeného pokračování dočkali remakeu. Pochopitelně můžu zmínit i veškeré hry od Valve, jako Portal, Team Fortress a tak podobně. Číslo 1. Half-Life. Je asi každému jasný, že Half-Life se tady na tomhle seznamu prostě musí objevit. Je sice pravda, že jsme se nedávno dočkali pokračování, nebo tak napůl, spíš takovej spin-off. Protože jsme se dočkali VR hry Half-Life Alyx, která sama o sobě je naprosto boží a jedná se snad o nejlepší VR hru, kterou si můžete vůbec zahrát. Každopádně plnohodnotného dílu se nějakou dobu ještě asi nedočkáme, ačkoliv se před nějakou dobou proslýchalo, že po úspěchu Half-Life Alyx by se na klasickém dalším dílu mohlo konečně zase začít pracovat. Ale jenom čas ukáže, jestli tady ta spekulace byla pravdivá či nikoliv. Každopádně her, u kterých stále čekáme na pokračování, je daleko a daleko víc, ale myslím si, že tohoto jsou ty hry, u kterých je to největší škoda, že pokračování stále není. Každopádně by mě zajímalo, jestli se seznamem souhlasíte či nikoliv, popřípadě jaký je váš seznam her, které máte nejvíc rádi, ale stále nemáte pokračování. Tohoto všechno mi můžete napsat dolů do komentářů. Zároveň, pokud se vám tohoto video líbilo, byl bych obrovsky rád za like, protože to tomu videu neskutečně pomůže. A pokud chcete vidět další podobná videa, tak je tam tlačítko odběr. Já vám ještě moc jednou poděkuji za sledování, jste naprosto boží, užívejte si zbytek dne, mějte se krásně a u dalšího videa se mějte. Zatím, čus.